Ahoj lidi, vítám vás u mého nového videa. Dneska si společně zacvičíme funkční full body trénink na celé vaše tělo. Bude taková spalovačka tuků pořádná. Chtěla jsem ho cvičit venku, ale venku strašně prší, ale jsme za to rádi, že jo, protože venku strašně sucho. Takže připravte si podložku, přelikněte se na pořádný cvičo a jdeme na to. Čeká nás 6 cviků, 6 minut a bude. Jak jsem říkala, pojedeme 6 cviků, připravte si nějaký telefon, stopky nebo hodinky, kde si můžete sledovat čas. Pojedeme 40 vteřin vždycky každý cvik a 20 vteřin si dáme pauzu na vydechnutí a na přešlápnutí na další cvik, na připravení na další cvik. Tak já vám to teď vysvětlím všechny ty cviky postupně a potom si dáme pořádný kolečko společně naplno. Tak jdeme na to. První cvik jsou jumpy, zapojíme k tomu i ruce, pojedeš nádech dolů, výdech, nádech, výdech, krásně ze široka. Tady u toho si pak ještě ukážem lehčí variantu, jo? Ta lehčí varianta jsou jenom takhle tepy, ruce od sebe k sobě, nádech, výdech, držím bříško vnitř a jdu dolů, nahoru. Tak, to byla jednička na rozehřátí, jdeme na dvojku. Tak, půjdeme dolů. A dáme si, můžete si vybrat buď to dámský kliky, nebo pánský kliky, záleží, jak to vy sami zvládnete. Takže, krásný dámský kliky, ruce, dlaně hezky ze široka, lokty půjdou ven, prsa, břicho, krásně k zemi, stáhnu zadek, nekřížím nohy, jo, žádný křížení, položím hezky nádech, jedu, nádech, prsa na zem, výdech nahoru a pozor, jo, dupnu, vykopnu a vrátím se zpátky. Druhá strana. Druhá noha, šup a nádech dolů, to stejný. Pánský klik, hop, výdech, dolů, pánský na druhou, dup, výdech, dolů. Kdo byste nechtěli jít až nahoru, dáš si klidně jenom klik, koleno, to stejný. Dámský, koleno, tak. Třetí cvik je zaměřený na bříško. Lehneme na záda, nožky na šířku, ramen a jedeme. Výdech nahoru, kdo zvládne, pojede rolo až nahoru, nádech dolů, výdech nahoru, nádech dolů, opřu dlaně, špičky na podložku a s výdechem, krásně tahem, odlepím zadek. Druhý kolo, hop, výdech, nádech, nahoru. To stejný můžete jít lehčí, jenom výdech, nádech, výdech. Nádech, ale nohy zvládnem odlepit všichni. Ty kolínka jsou v pravém úhlu, nikde je tady nekrčím. Nic takového, krásně dlouhej výdech, dlouhej pohyb. Tak, bříško je vnitř, bedra tlačím do podložky. Tak, super, čtyřka. Půjdeme zase nahoru, krásně si dáme nohy od sebe, paty na zem, špičky, kolena od sebe. Ruce si dáme v týl, hezky za hlavu, stáhneme břicho a pojedeme. Tři kolena s výdechem nahoru, nádech podřep dolů. Tři kolena nahoru, hop, nádech dolů. Výdech, dva, tři, nádech, hezký úklon, loket až na koleno. Tady u toho není lehčí varianta. Hop, raz, dva, tři, nádech, výdech. Tak, pátý cvik, my si počítám správně. Tak, pětka, jdeme dolů do vzporu a pozor, teď to bude těžký, teď dávejte fakt pozor, jo? Zase si budete moct vybrat lehčí variantu. Pojedeme takový tenhle ten stoleček, to určitě všichni znáte, ale stáhnu bříško, zapřem si palce, kolínka, mám hezky takhle pod pánví, tady mám pravý úhel, stáhnu břicho dovnitř, dlaně pod ramena, otevřený prsty a jedeš výdrž a bacha, jo? Jedna noha, zpátky, druhá noha, zpátky, a koukej, šup, stop. Lehčí varianta. Jenom tady, hop a výdrž. Rychlejší, šup, paty nahoru. Hop, pam, paty nahoru. Držíme hezky břicho vevnitř. Nemusíte tam strkat ty nohy, stačí jenom ta rotace. Jo, to byla pětka, jdeme na šestku. Tak jdeme na šestý cvik. Jenom na zadeček zaměřené. Tady nemáme lehčí variantu zase. Jedu hezky. Výdech nahoru,
výdech nahoru, kopnu, kopnu. Dvakrát nahoru, patou, kopnu a zase stáhnu zadek, kyknu patou, pata, jo? A zase nemusím až do země, stačí jenom tady, tady, šup a šup. Hezky stáhnu břicho dovnitř a vždycky stáhnu ten zadek hezky nahoře, patou vytlačím ven, povolím, stáhnu zadek, pata dozadu, povolím, tak. To je celý 6 cviků, jdeme si odjet celý kolo na ostro, pořádně, jdeme na to. Takže jdeme na to, připravte si stopky nebo telefon, já tam mám takhle staženou aplikaci Timer, jak jsem říkala, cvik 40 vteřin, 20 vteřin odpočinek a pojedeme vlastně 6 cviků, takže si to připravte, kdyby to na vás bylo moc, tak si dejte jenom 30 vteřin cvik a 10 vteřin pauzu. Tak, připravíme, já to zapínám. A jdeme na to. Nádech dolů, výdech nahor, hezky paty špičky od sebe, bříško dovnitř. A pravidelně dýchám. Klidně si tam dejte tu lehčí variantu, jak jsem ukazovala na začátku. Hlavu nahoru vytáhnu z ramen. Tak, vydechneme si a jdeme na ty kliky. Tak, můžete je zase dámský nebo pánský, já to budu asi střídat. Tak, srovnám si ruce, srovnám si kolena, položím si na ty, stáhnu břicho, zadek, hlavu vytáhnu a jdeme na to. Nádech dolů, dupnu, výdech nahoru. Nádech dolů, dupnu, výdech nahoru. Klidně pánský. Neskoušejte si to všechno. Odpočinem, jdeme dvě rola nahoru a dvakrát pak takhle zvedám ten zadeček. Bříško dovnitř a jedem. Výdech, výdech a odlepím a odlepím a tahem dolů. Kdo zvládne, jde až nahoru, kdo ne, zůstane si jenom v této fázi. Čtyřka. Jdeme nahoru. Dám si nožky od sebe, stáhnu bříško dovnitř. Ruce v týl a jedeme. Tři kolínka na jednu stranu, dolů plie, tři na druhou, dolů plie. Tak, jdeme to. Výdech, výdech a hezký nádech. Dva, tři, nádech. Celou dobu držím bříško vevnitř. Nádech a hezky hrudníkem se ukloním. Kolena špičky ven. Nádech. A naposledy na druhou. Tak, krásně nám to vyšlo. Pětka. Tak, jdeme zase dolů na čtyři. A jdeme na ty plnou vleky. Stoleček,
průběh, průběh. A výkon. Připravím. A jdem. Opřem paty a jdu. Dvakrát nahoru, kopnu, kopnu. Dvakrát nahoru, výdech. Jo, vidíte, že to byla pořádná makačka, takže si dejte určitě 3 až 4 kola podle toho, jak budete moc. Musíte z toho být úplně, musíte z toho vyždímat úplný maximum a musíte jít úplně na doraz. A každopádně dejte mi do komentáře vědět, jestli se vám to líbilo, jestli si mám připravit zase další takovýhle video. Mě to strašně samotnou hrozně moc baví, takže si s vámi ráda zase příště takhle zacvičím. Nezapomeňte lajkovat, odebírat a sdílet, aby se s námi zacvičilo ještě víc lidí a těším se ve středu na nový video, připravím si pro vás zase nějaký další music workout a taky budu hrozně ráda, když si objednáte třeba nějaký Happy Nuts máslíčko, kterýma se já teďkon půjdu odměnit, protože jsem tady fakt makala a úplně jsem z toho vyřízená, takže já si to jdu teď dát minimálně 3 lžičky, vy si můžete dát taky, těším se u dalšího videa, mějte se báječně, čau, ahoj.